Ну это привет, товарищ. Ну привет. Let's play a new Portal 2. So there is a Lazor, red like communism. Сука, блядь! What is this? Oh, yeah. There is a big hole. Excuse me, what? Tell me, what do you see, what do you can do? I see the floor. There is water. Can you see the water? I guess not, because you're a pussy. I will press. Fuck. О, oh, it's a coup! Виборня. Топ. Спас. Эско на них двой пип. Дэвид, Дэвид, you know what? Я уже хапаю, уже хапаю, уже хапаю. Эш, Маджик. О, маджик. Чей? Да, една, ты. А, так не есть. О, ты что, хитил. Ahoj. Hit to. Tak ještě. Výborně. Hej, to rej. Můžu tím odrazit ty lasery. Ne, nemůžu. Don't worry, I got this. Oh, hey! Useless. Never happened. Můžu tím odrazit ty lasery. Ne, a dej mi tu kostku zároveň, já vím co udělat. Ne, on nevíš právě, to je ten problém. No vím co udělat. Jo, já už ji aktivám. Jdi pro ní. Tam je koule. What? Putin a Putin. Suka, blět! Mám nechat tu kostku tady? Ne, vem si sebou. Zkuš do toho portálu a že ho udělej magii a tak dále. Eh. Ty vlastně nezmáčeš ten knoflík, co? To je mi líto. Uj. What is reality? What? Put it. Double kill. Useless. Monster kill. This is useless. What happened? Když to shodím. A co jsem? Píš sem. Hele, co udělá Ečko, zmáčkne to a shodí to. Ty jsi tak useless. Co se stalo? Na seri. Ty jsi mě vygratatoval. Měl jsi někdy pizza kapsu? Ne. Ty z Lidlu jsou dobrý. Co jsi? Ty jsi incompetent. Easy. Co jsi udělal? Ty jsi idiot. Oh.